Že, takže já chci udělat to krátký video, teďkon budu to dělat tady ze sluníčka, protože to je jediná chvíle, kdy mám teďkon čas, protože Mirelka spinká a taťka tady zahradu seká, takže občas to nebude třeba rozumět tomu, ale chci říct, že včera jsme se byli podívat na dům a byla tam paní, prostě úplně úžasná paní, která prostě taky říkala, že by se chtěla stát, nebo jako že v něco jako věří, že určitě něco existuje a tak. A já jsem chtěla udělat video pro tady ty lidi, kteří jsou vlastně na začátku, ale teďkon, když by se třeba chtěli stát křesťanama nebo něco, tak je to prostě ten svět je semle v tom, že tady jsou různé organizace, obrovské organizace, například katolická víra, pravoslavná, tady ty všechny prostě organizace, jehovisti, mormoni, kteří se hlásají všichni, jak jsou největší a jediný pravdy a tak já chci říct, že to je to lež a je hodně smutný, že spousta lidí, co se dají, jakoby chtějí se dát k Bohu, tak najednou prostě se ocitnou v neděli na nějaký takovýhle akci a svůj život vydávají do ruky někomu, kdo vůbec o jejich život nemá zájem. Jsou to prostě organizace, které jsou doslova lživí a opravdují křesťané se od nich odvracejí a hledají odpovědi vysloveně v Bibli. Nejsou to žádný badatelé Bible, jako se tady hodně organizací říká, nejsou to žádný kamarádíčkování, kde se všichni kamarádíčkují a přitom tam Bůh není žádnej. Není to o tom, že vyznáváte Panenku Marii, ani o tom, že se tady modlíte prostě v uvozovkách papežovi nebo prostě tady těm modlám všem. A ani to není o tom, že člověk prostě... Je to prostě o tom, že člověk musí mít ve svém srdci prostě jasno, že se chce stát křesťanem, musí vyznávat svými ústy a ve svém srdci věřit, že Ježíš Kristus je Pán, to je napsané jasně v Bibli, musí číst Boží slovo a potom, když máte ty základní znalosti, se může vydat hledat nějakou organizaci, která by mu třeba nejvíc vyhovovala. Většinou to jsou malí nějaký církve, protože ty křesťané se odlučují tady od toho a většinou jdou ty malé církve většinou skoro v uvozovkách proti celému světu, protože je v Bibli napsané jasně, že ty nebudeš mít přátelé ve světě a že svět tě bude nenávidět pro Kristovo jméno. A takže tyhle ty všechny organizace, to, že se hlásá, že jsou největší, neznamená, že jsou správný. A to jsem jenom chtěla udělat také na úvod. A potom je potřeba se nechat pokřtít, ale ne nějakým, jak se nechají křtít, prostě ty kadidla, takhle dělají, cákají na vás vodu, ale že se necháte opravdu ponořit, že uděláte rozhodnutí ve svém životě, že chcete patřit Bohu. Potřebujete následovat Ježíše Krista ve svých činech a ve svém jednání a necháte se proměňovat Duchem Svatým do Kristovy podoby doslova. A Bůh vás bude měnit, bude vás vysvobozovat z hříchu, bude vám dávat nový životní prostě situace, které vás budou učit a stanete se božími dětmi. A to je chvíle, kdy se opravdu stanete křesťanem, protože dneska nálepku křesťan má tolik lidí a dělají doslova jakoby vostudu Bohu, protože to vůbec nemá s křesťanstvím nic společného. A opravdový křesťan je proměněným i v srdci, že on třeba například se nepotřebuje držet, aby neměl vztek. Ono prostě nemá ten vztek. Prostě nepotřebuješ se držet, aby si tady nesmilnil nebo nedělal nějaký v uvozovkách odpornosti, ale ty to automaticky nechceš dělat, přijde ti to úplně hnusný. Hnusí se ti veškerý hřích a tohle je chvíle, co může udělat jedině Bůh. Jedině Bůh tě může takhle změnit a neudělá to žádná organizace. A nic takového, to je všechno lež a jak to zjistíš, když budeš číst Boží slovo, což je Bible a tam se ti všechno objasní, protože čtení té Bible nikdy nemůžeš sejít z cesty. Vždycky se dočteš ke správným věcem a pak už uvidíš pravdu rozeznáš a budeš zpět dokonalosti v Kristu. Takhle to je jasně napsaný. A pak další věc, až lidi budou říkat, tamhle je Kristus a tamhle, tak jim nevěřte, je to napsaný v Bibli, že se jim nemá věřit, i kdyby ty lidi lítali a skákali prostě a dělali všelijaký znamení, což teď jsou lidi, kteří dokážou vyčarovat vám peníze a všechno. A oni už říkají, to už je snad Kristus. Není to pravda. Kristus přijde jako blesk, ozáří obrohu od východu na západ. Bude to rychlý, uvidí to celý svět a ty musíš čekat tady na tu chvíli, kdy přijde Ježíš Kristus znovu. A musíš, v Bibli je napsaný, že aby se stal křesťanem, tak potřebuješ vyznávat, že Ježíš Kristus je Pán, uvěřit ve svém srdci, že ho Bůh zkřísil z mrtvých, že třetího dne stal a že přijde soudit živé i mrtvé.
a nechat se právě pokřtít. A to je chvíle, kdy se staneš opravdovým křesťanem. Takže takhle. A pak se ti všechno změní. Bůh ti úplně změní život od základu, zhůru nohama. Budeš dělat prostě věci úplně svatý a čistý. Najednou se ti bude fakt všechno protivit a všechno bude prostě jiný. A to je opravdu správný křesťanství. Všechno ostatní jsou nálepky, jmenuje se to různě, jsou to různý světový řády nový, jsou to všechny tady ty organizace a je to prostě všechno jenom prostě obrovská lež. Takže to chci říct a přeju hezký den a když tak potom to ještě nějak dovysvětlím něco podrobnějšího, ale aby to nebylo nudný a dlouhý. Takže zatím čau.